já pozvu na pódium dámu, slavnou herečku Evu Holubovou. Děkuju moc, děkuju. Dobrý večer. Děkuju. Dobrý večer, Honzo. Dobrý večer. Mohu vám nalít vodu? Ahoj. Myslíte mě, jak vypít? Mohu vám nalít vodu? Ano. No, zase nedávno, vždycky na Štědrý den běží Pelíšky. Můj oblíbený, myslím, že oblíbený film celého národa. A já jsem zkoukal tak, co je asi, když si dá člověk do vyhledávače vaše jméno, tak první mu tam vyběhne takové to, že se nám tady rozmohl ten takový nešvar. Ano. A to slovíčko. Ano. A to prý pro vás nebylo jednoduché úplně přečíst. To bylo strašně těžký. A tak to máme všichni rádi. To bylo strašně těžký. Jarda Dušek říkal, prosím tě, když jsou to jenom písmena, jako jaký rozdíl je mezi tímhle slovem a mezi slovem třeba souložit. Vždyť je to ta samá činnost. Proč tohle je zprostý a proč ne? A furt říkal, tak si říkej, počkejte, abych to říkal. Říkal. Říkej si, mrcat, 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 prdat, prdat, prdat a pak to jenom vyměň. A mně to stejně nešlo. Tak já jsem si vymyslela, že na to půjdu jakoby od lesa a že místo toho, abych to řekla, takže to napíšu na tu tabuli. A že bych říkal, to je skvělý, napiš to, podtrhni a řekni. Ale vytvořilo to ten skvělej for, že když tam přišel Jirka Kodet, tak to tam najednou viděl napsaný a já jsem se to tam snažila zakrývat a vlastně to přineslo další pointu. Ale tohle nebylo nejhorší. Nejhorší bylo, když jsem... My jsme měli čtený, já, Dušek a Honza Hřebejk. A došli jsme ke scéně, kdy Saša Mašláň s učitelkou Evou tančí, vypijou láhev, odeberou se do ložnice a tam bylo pár teček. A já ve scénáři bylo pár teček? Ano, bylo a pár teček. A já jsem říkala, a dobrý scénář. Co to znamená, těch pár teček? A oni říkali, no tak když máš děti, ne? A já jsem říkala, tohle já vím, ale mě jde o to, kam až chcete zajít. A Hřebejk říká, no ono taky záleží na tom, kam nás pustíš. A ten Dušek mi řekl, neboj se, já půjdu jen na krajíček. To bylo fakt strašný. Jen jsem si to představil. Strašný. A když přišel ten den D, tak mi řekl, neboj, mám kondom. Tak to bylo ještě horší. A pak mi ještě ukázali, on měl normálně roztáhnout gauč, a on tam začal tak rajtovat a já jsem říkala, takhle začne rajtovat potom na tobě. Tak já jsem si ještě z domova, protože vím, že je schopen všeho, vzala dvoje spoďáry, jo. Mně bylo jedno, že mě slíkne, ale nechtěla jsem, aby národ mě viděl úplně obnaženou, tak jsem říkala, on slíkne ty jedny, jak začne slíkat ty druhý, tak musím zastavit. A když jsem viděla, jak on tam rajtuje, tak jsem běhla do šatny a tam měla Simonka Stašová takový ty stahovačky, my jsme měli šatnu spolu a já jsem nevím, jak jsem je na sebe narvala, protože je pak museli nastříhnout a nemohli dát vůbec dolů. A takhle jsem tam prostě šla s tímhle s tím a on potom přišel s nabídkou, jo, ještě Honza říkal, že bych říkal, chceš si zkusit, nechcete si zkusit text? Já jsem říkala, jdi do háje s textem. Já jsem tam vůbec neříkala to, co jsem měla, já jsem jenom říkala, mě je blbě, hlavně tiše a rychle, tiše a rychle. A on potom přišel s tím těžítkem a s nabídkou kvalitního sexu a byl klid. Takže to ve scénáři vůbec nebylo, ne. Všechno jste vymysleli na místě. Ano. On tvrdí, že to není pravda, že si tam jedinej vymýšlel Boleček. Ale tak to už zapomněl. Protože Dušek není schopnej, aby si něco, stejně jako Bolek, oni si tam vždycky něco přidají, akorát, že vás odbourají. Já se snažím dělat, že se nesměju, že pláču, což je ještě horší. Já moc kecám, že? Ne, krásný to, já poslouchám jenom. Ne, to je... Vy nádherně to říkáte. No a tak to je strašně slavný film. A tam jste si zahrála učitelku. Ano. Což byl váš dětský sen, respektive jste pak učitelku dělala, ale učitelkou jste chtěla být. Ano, ano. Jedno z povolání. Jo, měla jste jich víc vymyšlených? No, mně se strašně líbila paní, teď už to není, ale byly čistírny. No. A oni měli takové knížky a tam nám vždycky dali ten ústřižek. A my jsme jim dali ty šaty. Ano. A pak jsme s tím ústřižkem přišli a ty ženy většinou měly krásné nehty a zase ty ústřižky tam nalepily, když už vám vydali to oblečení a tak,
tak to se mi taky strašně líbilo, mít ty nechty a takhle tam prostě lepit ty ústřižky. A učitelka mě bavila, protože jsem strašně, já jsem byla jedináček a hrozně jsem chtěla mít děti. Jakmile se někde narodilo dítě v ulici, tak já už jsem tam zvonila, můžu vám vozit a takhle. A dokonce... Znali vás, doufám, neměli strach, že třeba... Ne, ne, já byla úplně neuvěřitelná chůva, takže jsem hned po gymplu šla do mateřské školky. Ale já jsem nemohla jít na pedagogickou, protože tatínek sice měl politické problémy, ale to nebyl ten hlavní důvod. Já jsem, prosím vás, měla ve čtvrtém ročníku v pololetí, kdy je to nejdůležitější, průměr 3,75. To mi vytáhla, že jsem neměla horší jenom braná výchova, zpěv a výtvarka a tělák. Jinak to bylo prostě strašný, takže já jsem neměla ten průměr a zachránila mě jenom Damu, kde na průměr nekoukali. Tam se prostě stačilo, když jste měli talent, no. Takhle vám to asi řeknu. To je pravda. A tam je o tom taky vyprávět o talentu. Moment, ale vás vzali až, tuším, na potřetí. Zdlouho nemohli ten talent poznat, pitomci. To úplně není pravda. Někteří ho nemohli poznat, ale byl tam Miloš Nedbal. Ano. Který vlastně ten talent poznal hned. I když mi řekl, mě přišel od něj dopis. Já jsem si myslela, že si to ze mě někdo dělá legraci. Že mě pozval k sobě po těch přijímačkách. Ale moje maminka zavolala mým jménem. Tady je Eva Holubová, pane profesore, já bych ráda přišla. No a ono to opravdu byl ten Nedbal a on mi říkal, já když si přišla, tak jsem si řekl, bože, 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 protože já jsem neměla nic moc na sebe, tak jsem si půjčila od kamarádky, ale ona měla úplně jiný rozměry, tak to tak na mě viselo. A ta jeho žena, Milátka, myslím, nebo Milenka, se jmenovala Miluška, říkala, a teď není tak vošklivá. A on říkal, no ale to bys jí měl vidět, to bys jí měla vidět, jak přišla. Tak, no a tak prostě teda, že se dostanu, ale on prostě při těch jednáních usnul. A když už bylo po třetí, tak jsem za ním šla a říkala jsem, hele, já už mám poslední možnost. A jestli budete spát zase, tak mi zničíte život, protože já se nikam nedostanu jinam. Já můžu jenom na tu Damu. No a on mě tam potom dostal na ministerský odvolání. Takhle jste se dostal na Damu, to jsem neznal. A zase no. Dobrýho ročníku vás prospal, protože to byl jako zatraceně silný ročník. Jo. Já tam se prosadili úplně všichni, myslím. Tam byl Pavel Vítek třeba. Ano, Karel Roden a Honza Šimik a z děvčat Jitka Asterová, Ivanka Chýlková, Vilma Cibulková, Veronika Žilková. Zřejmě slušný oddíl. Jo. To se hodně povedlo. Jo. Já myslím, ale že vám to rodiče doma rozmlouvali, ne, herectví, nebo? Tak oni to nebrali jako povolání. Uh-huh. Oni to brali tak, jako že ať si to dělám amatérsky, ale ať se něčím vyučím, nebo ať jdu dělat něco pořádného. Ale to další věc je, že učitelka, ale i že jsem chtěla být herečka. Moje taková nejhezčí dětská hra bylo, když naši odešli, že jsem si na sebe nadala všechny možné věci a teď jsem si tam tak chodila. A úplně nejrozhodujícnější bylo, když dávali v televizi Manon Lescaut s Janou Prajzovou. A máma dělala z Chemlonu takový ty zrůdnosti na zeď. Mm-hmm. To vy už neznáte, jo. A to bylo něco... Někteří, jo. Něco strašného. A já jsem si z toho udělala vlasy. Mně bylo jedno, že jsou zelený a tohle. Abych je měla jako tam Manon. Akorát. Tak, ano. A to je pravda. No a já jsem se celou tu Manon naučila. A strašně jsem si sama tak jakoby hrála. Ale Manon ani Julii mi nikdo nedal. Nechcete si ji zahrát s Vladimírem? Ty jsi Degrie. Mm-hmm. To bych ráda. Tak si to dejte. To se vám může stát jenom dneska. No moment, ale který jste? No a kterou teda? No to tak jako... Musíme. Ty to znáš líp. Já neznám... No to hraje v Národním. Já neznám ty, bych se mohla jít taky někdy kouknout. A hrajete teď, nebo ještě ne? Ne. Taky ne, Národní taky je zastavený. Já se obávám, že od září až budu. Ano. No teď právě máte tu možnost tady. Dobře, ale já neumím dialog. Příště vám splním Juli. Neumím dialog, umím jenom, čím to, že já Manon tak šťastná jsem. Čím to, že já Manon
se líbím všem. Co na mě lidé mají? Mě nezajímají. Jen jeden. Čím to, že já, Manon, si přesto všímám jich, čím to, že já, Manon, si z nich ráda tropím smích, každý mi něco slíbí. Mně se líbí. Jen jeden. Děkuju. Tady to vidíte, tak divadlo žije. Dáme to někdy. Tak jo, dobře. No tak Jiří Kilián, slavný choreograf, ano, dělá představení. On byl v holandském královském divadle a dělá představení se starými nebo stárnoucími baletními hvězdami. Tak proč já bych nemohla si hodit ještě Juli? To by mě bavilo. Proč mám hrát furt nějaký tety, že? Jako Romeo by byl docela slušný, ne? Sladšího, lepšího, ne. Slabý slovo. Byl skvělej. Jo. Pardon, ale vy máte dvě děti a ty netoužili jít k herectví, když vás tak doma viděli? No, ne, asi ne. Já si myslím, že je to odrazovalo, protože my třeba, když jsme předělávali doma elektřinu a manžel zrovna odjel s kamarádama se někam potápět, tak já jsem šla bydlet do divadla s dětma. Oni to divadlo na Zábradlí znali strašně dobře a tak tam jakoby tak lítali. No, můj syn i moje dcera, já jsem teď režírovala ve studiu 2 Gogola, revizora, a můj syn mi dělal asistenta a dcera, protože tam má školu jako fotografii, tak pomáhala svítit a tady s touhletou výtvarnou stránkou. Nakonec, jak byl vlastně koronavirus a on teda ještě je, ale ta první vlna, tak herci různě nemohli, protože třeba někde pracovali nebo dostali prostě nějaký kšeft, ty zkoušky jsou tady v takovémhle divadle zadarmo. Tak vlastně ten Adam hrál všechny role, zaskakoval za všechny, takže by mohl klidně zaskakovat. A dokonce jednou musela hrát i dcera Krištofovi Hátkovi sluhu Osipa. Krásný. To vypadalo, z toho mám fotky a to tak vypadá, jako když nějaký úchylný pán se snaží zlákat nějakou mladou dívenku. Já si myslím, že dcera bezesporu talent má, ale dala se po otci spíš tou výtvarnou stránkou, ale má přítele, který studuje herectví v Londýně. Takže se mi to podařilo od těch dětí oddálit. A on tam prostě studuje. Takže možná, protože jsme si říkali, že bychom udělali něco spolu, natočili to, protože tam máme ještě jednoho kamaráda, který tam vystudoval filmovou režii, Patrik Křivánek. A chtěli bychom udělat takovou aktovku od Jeana Paula Sartra na YouTube, nebo kam se to prostě jakoby dělá. Tak to by mě docela bavilo. Sartra, to zní... No je pravda, že vy jste velmi jako technologicky napřed oproti své generaci. Vy jste, s nadsázkou říkáte, nejstarší influencerka na Instagramu. To jsem neřekla. Tak jsem to řekl já, ale... Protože to už si jich říká tolik. No ne, ale tak vy jste nesmírně sledovaná, strašně tam krásně píšete velké vlastně děkuju články. Nebo jako, mě se to opravdu líbí, ale sleduju, jsem ten jeden z těch asi 160 tisíc. 185. U 185. Jsem tam trošku namačkanej mezi těma vašimi diváky, ale to vás přivedlo co? Že to nemá mnoho lidí vaší generace úplně. No, začalo to nějak Facebookem. No, ten je ale prostarý. Ten je právě prostarý. A mě právě holka řekla, Facebook je prostarý. A založila mi Instagram. A mě hlavně baví to, že je tam možnost té diskuze s těmi lidmi. Jo, že jsem vlastně v kontaktu nejenom s diváky, ale já je beru jako svoje spoluobčany. Když vám ale tam občas na ten Instagram napíšou lidi nepěkné věci, kritiku, jak to snášíte? Když to napíšou jakoby smysluplně a je to vedeno slušnou formou a mají argumenty, tak se ráda s nima o tom pobavím. Když to napíšou sprostě, tak je vymažu.
Jo, takhle, to je dobrý. Ale na druhou stranu vy snesete dost kritiky. Já si pamatuju, to bylo rok 2007, kdy jste v nějakém televizním rozhovoru označila tehdejšího prezidenta, že je homosexuál. Tehdy byla velká kritika, se snesla, myslím, od kancléře, který tehdy řekl krásnou větu, že jste tím neurazila prezidenta Klause, ale homosexuální menšinu. To je pravda? Ne, to je... To totiž bylo tak. Petra Procházková končila v nějaký televizi a vzala si mě tam. A ptala se mě, co já a bulvár. A já jsem říkala, že tím, že nemáme rodiče, tak zase ten bulvár tak nemůže ublížit. Jo, prostě maminka by to hrozně těžko snášela. Teď vyšlo něco, že jsem měla infarkt, tak to by ho chudinka dostala z toho. A tak prostě jsem říkala, že to je hrozný. A napsali tam o mém kamarádovi Oldovi Kajzerovi něco hrozně škaredýho. Co se ale stalo, že se opil v bordelu, představte si, byl tam nahej, jo. Tak to je jako opravdu, to je napováženou. To jo. Ale to už bylo dávno a oni to tam napsali a rozmazávali to. A já jsem říkala, že ten bulvár právě je nespravedlivý, že nestraní. A ona říká, jak to myslíš? A já jsem říkala, no tak o Kajzerovi napíšou něco, co už dávno není. A to, že prostě Václav Klaus je homosexuál, tak o tom nikdo nenapíše. A ona říkala, Václav Klaus je homosexuál. Já jsem říkala, no mě to říkal prezident gayů, můj kamarád Jiří Hromada, který mě mimochodem taky připravoval na zkoušky na DAMU. A říkal, ty ho musíš pamatovat. Já jsem totiž chodila na Gimplu. To si nalej. Já jsem totiž chodila na Gimplu s jednou kamarádkou tancovat do T-klubu, tak, do takzvaného T-čka, to ano. Bylo no, na Václaváku, protože jsme tam měli hrozně kamarádů a opravdu nás nikdo neobtěžoval a bylo tam otevřeno až do rána a mohli jsme tam skvěle zatancovat. A právě Hromada říkala, když se musíš pamatovat z T-čka, když on tam stál vždycky, tam byl takový udělaný jakoby krb umělej a když tam stál vždycky takový opřený a říkalo se mu Kikina. A já jsem říkala, hele, já jsem myslím, ale... že to nebude o politice, ale to vlastně není s politikou, nemá nic společného. Ne, to nemá, ale nemá. Já jsem právě říkala, ale mě nevadí jeho orientace pohlavní, nebo jak to říct, no prostě... Oho. Prostě tato orientace, mě vadí jeho orientace na Moskvu. A ty lidi mi psali nenávistný. To, že jsem řekla, že je Klaus orientovaný na mozku, nikomu nevadilo. Ale to, že jsem prostě řekla, že je homosexuál, nikomu vadilo, jo. A řekli, jak to můžeš říct? A tohleto pokrytectví nesmírně pobuřuje, protože mám hodně přátel mezi takto orientovanými lidmi, je hodně umělců, hodně vědců. A co je každému do toho? Co je komu do toho? A hezky to řekl Tennessee Williams, kterýho se ptali, jestli mu někdy vadila jeho homosexualita. A on říkal, homosexualita, heterosexualita, to není problém. Promiskuita, na to si dávejte pozor. A o tom to je prostě. O tom to je. To je celý. Krásný. To je silvestrovský úspěvek. Pan bývalý prezident na toto téma s vámi nikdy nehovořil, nepotkali jste si někdy? Potkali. Potkali ve výtahu. V Karlových Varech. A oba dva jsme se modlili, aby se ten výtah nezastavil. Protože on velmi brzo vstával a já taky, aby jsme byli první na snídani. Takže jsme se tam takhle potkali. On mi prostě přijel, jsem si ho přivolala. Dobré ráno. To bylo všechno. Krásný. Pojďme nechat tohleto asi stranou. Vy jste zmiňovala, že jste režírovala Revizora, to je hrozný sousloví, kde opět hraje Bob Klepl. Ano, hitmana. Přičela. To říká on. Ano, možná jste jako měla jenom režijní připomínky, jemu to přijde, jak křičela. Ty jsi chudák. Jednak já hodně křičím, protože blbě slyším. Takhle. Jednak se pořád bavili, takže jsem musela křičet, jakoby zvýšit hlas na všechny.
A jednak prostě, jak říká jeho maminka, zase kecá. To je psychopat. On pořád jenom kecá. No, Bohoušku, není to pravda, nekřičela. A teď to ví. No, ale já vím, že jste spolu sehráli poměrně dost dvojic, to je taková další dvojice. Kdy jste spolu hráli poprvé? Vzpomenete si? Poprvé jsme spolu hráli, ale přímo ne spolu, na divadelní pouti, kde já jsem zpívala s bratry Formanovými, no zpívala je silný slovo, ale jakoby ty kramářské písničky se spíš tak deklamujou. Rodina Váňová, Vaše Koubek a kluci Formaní a Lenka Wolfová, pak tam ještě přišel Jirka Richter. No a tak tam jsme byli v tom ansámblu spolu a on tam hrál Lůdkový divadlo. A tam nám říkal Honza Kratochvíl, který bohužel už taky umřel, tak říkal, vidíte, my jsme se podívali do Dánska, do Vídně a na Slovensko a všude možně takhle. A říkal, vidíte, kam se až dostanete s tou poutí. A bohužel říkal, my dva, my bychom měli hrát Čechova. A to se nám pak podařilo až u Petra Lébla v divadle na Zábradlí, kde jsme si zahráli Ivanovovi a ve Strejčkovi Váňovi. Krásný představení. Viděl jste? To jsem viděl. Jsem viděl často na Zábradlí. No ale tady, když tady seděl pan Klepl, tak nějak vzpomínal, že krom toho, že si vás váží jako skvělé herečky, teď už musí jako režisérky, takže nějakou dobu za vámi i pálil, nebo jak to mám říct? Ale tak jako já neznám ve svém okolí ženu, za kterou by nepálil. Já myslím, že řeknete, že neznáte muže, který by za vámi nepálil, ale takhle to je. To je jako Bohoušek, měl to období, kdy hrál na kytaru písničku Vladimíra Vysockýho, Děvuška na tratuáre, Prostitutka moja leningrádskaja, a s refrénem Davaj, davaj, davaj odhazoval kytaru a rozebíhal se a byl jak kačer na rybníku. Vždycky šel za jednou, ta ho odmítla, viděl jinou. Tak on je temperamentní, on je napůl Armén, tak to má tak jakoby v sobě. Ale on se pokusil, když jsem byla na té divadelní pouti, jenom jako host, a on říkal, hele, tady se všichni opijou, budeš spát u mě ve stanu. A já jsem říkala, no tak dobře. Ale bylo mi divný, že tam ještě se Veselý, Vaše Koubek hrál a on už ten stan, už ho šněroval a říkala jsem, no to ne, Bohoušku. To ne, protože on tam předtím měl ženu a krásný malý dítě. A já jsem si říkala, tak on je nejenom skvělý herec, ale on je i skvělý táta, skvělý manžel. No ale to už bylo trošku davaj, davaj. Tak jsem řekla, ne, budeme spolu jako bratr a sestra. Tak se občas pokusil, ale myslím, že moc nevěděl ani, jestli jsem to já nebo někdo jiný. A teď už potom 40 lety manželství jako vlastně nemá tu potřebu. Říká, že on má teď problém, že mu chybí testosteron. Mm-hmm. Tak aspoň luxus. Tak je to v klidu. Ale moc krát jsme spolu spali v hotelu, protože on když zlobil, tak mě ho dali. Já jsem jim to i říkala. On tady bude blbnout, tak mi odejte na přistýlku. Já jsem se ho vždycky přivázala na spagáty. A jak někam klíče jsem měla. A hotovo. A nikam lehni. Vior tvý čas. To říkala jeho maminka. Ten mě zabije. Nataš, jestli se díváš, tak se prosím tě nezlob. Bohouši, nedovol mámě, aby se dívala. Ne, je to výborný herec, skvělej kluk, skvělej syn, skvělej otec, skvělej dědeček. Miluju ho. Až na ty věci, co jste říkala doteďka. No ale vy jste spolu hráli mimochodem v účastnicích zájezdu, za co byste pak dostala cenu v zahraničí. Ano. A pak Bulvár psal pravdu, jako vždycky, že vám ji zařídili, tu cenu, dokonce snad dva. Významní Češi vám zařídili hereckou cenu. No to je zase ale věc Klepla, že jo. Oni mi zavolali, že jsem prostě Robert De Niro v čtvrti New Yorkský Tribeca, má festival Tribeca. Oni mi zavolali, že jsem dostala cenu. Já jsem si myslela, že to buď někoho navěd čtvrtníček, ten dělá tyhle vtipy, anebo že to je takový, jak vám z toho rádia zavolají. Mm-hmm. A vy říkáte, je, tak to jsem ráda, takový, říkám, no, tak paní Hlubová, to byl vtip, nic to nedostala. Tak jsem je poslala do háje. A oni zavolali Kleplovi a Klepl říkal, no to nevím, za co by to dostala. Ale to jí buď zařídil Forman,
a nebo jí to koupil Havel. A ono to vyšlo. A mně to bylo hrozně líto, ale pak jsem si říkala, hele, a teď je to docela hezký. Tenkrát Miloš Forman stříhal svůj film Lid versus Larry Flint. Neměl čas ani na ty svoje malé dvojčátka, ani na svou mladou ženu. A teď si říká, a nemá Holubka film? Zrovna u Roberta De Niro. A teď tam prostě přišel a říká, moje kamarádka z Prahy tady má film, dej jí cenu. A on říká, už jdeš pozdě, to jí koupil Vašek Havel. Tak si říkala, že to je možná mnohem hezčí, než kdyby mi to dal Robert De Niro. No právě, ne, ale krásně to máte teda zařízený. No, ale nicméně, když jsme u toho, Miloše Formana, on vám aspoň svatbu zařídil, když už tu cenu nedokázal. No. To se stalo jak? Nebo takhle, jako váš manžel, máte manžel už delší dobu, nežálí na toho pana Klepla, co tam 42? Ne, on ho miluje. Miluje ho. On ho miluje. On ho opravdu strašně miluje. Takže vůbec na něj nežárlí, bohužel to trošku pobuřuje. Chápu. Jako, ale on ho miluje. A my jsme s manželem nebyli manželé už delší dobu. Teda dlouho jsme nebyli manželé. Jsem se v tom ztratil. Podceňovali ten svazek. No tak teď mě zase vynadá Mirek. No to už je jedno. No, to už teď jedno, to už dojedeme. No prostě... Já jsem přišla do jiného stavu a rovnou dvojčata a hned jako mě bylo 34 let, takže rizikový těhotenství, tak jsem musela hned nastoupit do nemocnice. No a pak jsme si tak nějak na to zvykli a Miloš říká, no ale neblbni, kvůli daním a kvůli takovýmhle věcem, tak se vemte. A já jsem říkala, ale já nechci mít tady někde svatbu, to ještě zase nebylo takový, že můžete někam na nějaký palouček, aby vás nikdo neviděl, že by vás všichni prostě vypátrali, tak mi říkal, no tak to udělej u nás. No a Martinka Formanová se toho chytla a jako nám to tam zařídila. Napřed jsme to chtěli v Central Parku, protože já miluju her, jenže tam bylo 40 stupňů a já jsem se hrozně bála, že ten Miloš, jakože to bude těžko snášet, tak jsme pak řekli, že to uděláme u něj v Connecticutu. A protože tam i on měl objednanou hostinu. On to všechno prostě, já už jsem neměla tenkrát rodiče, on mě dokonce ved k tomu oltáři, bylo to u něj doma, jenom říkal, kudy chceš jít? A já jsem tak viděla ten americký film a že bychom šli ze schodu. A jemu se blbě chodilo ze schodu, říkal, na to zapomeň, jdem z kuchyně. Tak jsme šli z kuchyně, no a ještě předtím jsme jeli s Martinkou na ten jejich národní výbor, nebo to zastupitelstvo, tam byla indiánka, jakoby starostka, tam měla cop silnější, než je moje ruka a my jsme neměli nějaký povolení, jo, nějaký český prostě. A ona řekla, ne, to nevadí, tak přísahejte, já teda na Bibli, můj muž není věřící, tak přísahal na tři orlí péra, že nelžete. A teď prostě jsme si vybrali takovou jakoby paní Irku, takovou keltku, že nás bude oddávat. My jsme tam jeli s Martinou, aby nám ukázala, my jsme jí všechno nadiktovali, a aby jakou bude mít tu řeč. Martina tak brečela, že nebyla schopná mi to překládat. My jsme přijeli domů neuslzený, my měli frňáky, od toho pláče úplně celý červený a mi říkal, co blbnete. Dej mi to, pak přišel taky brečel a říkal, já tohle to nedám, to je tak krásný. Tak si to tak jakoby přepsal do svýho, takže vlastně ona mluvila anglicky. My anglicky nic, jo. Já umím akorát tu svoji slavnou větu I am speaking something, understand nothing. Tím se protloukám světem a všichni si myslí, že kecám a začnou dál mluvit a si říkám, dobře. No a... Máme za chvilku anglického hosta, tak já budu potom potřebovat pomoct s překladem. Jejda. Ale jo, to já, jo. Já mám, proto já neumím, protože se nestydím. Jo. Kdybych se styděla, tak by mi to honilo k tomu, abych se učila. A tím, že já se nestydím, ale on tam je ještě jeden host, který má anglický gymnázium, tak to ten nám když tak pomůže. No, ale no. Jste mi nedopověděla, kdy to byla ta svatba? Kdy? Jak je to dlouho? No, takhle. Ta svatba byla 28. srpna. Můj manžel se narodil 25. listopadu. Ale letopočty po mně nechtějte.
Já si myslím, že jsme měli letos 11 let. A to vím jenom od Martiny. Ale už jsme spolu od roku 91. Já vám děkuju. Eva Holubová. Děkuju. Já doma dostanu. Já doma dostanu. To nechci na ministerstvu. Nechcete vodu? Jo, jo, jo. Donesu. Prosím. Já jsem si říkal, že Silvestr je taková, takový kouzelný večer, magický den, takže z Londýna nebo z Anglie až do Malostranské besedy jeden z nejúspěšnějších iluzionistů na světě, pan James Moore. A protože Eva Holubová nechce překládat, tak jeho tlumočnice Alenka, anglicky Alice. Eva doesn't want to translate for you, I'll just do the job. Thank God you're here. Yeah. Fine. Yeah, how are you? Very good, yeah. I'm, of course, at the moment theatres are closed, so I'm not performing as much as I'd like to. Mám se dobře, samozřejmě tím, že jsou divadla zavřená, tak teď nemůžu vystupovat tolik, kolik bych si přál. But I've been taking the time to visit family. Samozřejmě jsem využil času a navštívil jsem svou rodinu. And I'm also working currently as a British magician on the most dangerous escape stunt ever attempted. A jako britský kouzelník teď pracuju na nejnebezpečnějším únikovém triku. You've probably heard of it. Možná jste o tom slyšeli. Brexit. Jmenuje se to Brexit. Jak je daleko? So how far you got with the preparation? Well, I was going to perform it, but yeah, we still don't know if it's going to work. Chtěl jsem to dneska předvést, ale nevím ještě, jestli to bude fungovat. Jo. No, my jsme tady viděli, že James vystupoval u Ellen DeGeneres ve strašně slavný talk show. Byl v America's Got Talent. Vystupil na Broadway. Já jsem slyšel, že teďko žije v Brně. And I heard now you live in Brno. It's true. Je to pravda. I don't know if I can say that in Prague. Nevím, jestli to můžu v Praze říkat. Not so good. Proč? Jak se to stane člověku, že? How this happened to you that you just live in Brno? Well, žijete v Anglii, vystupujete v Las Vegas, na Broadway, což je New York. In UK, you perform. Já nemám nic proti Brnu, ale. But now, Brno. Like, it's like I have nothing against Brno, but Brno? Well, it's a love story. Oh. Yeah. Je to milostný příběh. I was performing in Germany last year in Essen. Loni jsem vystupoval v Německu, v Essenu. And I met a girl, and I thought she said that she lived in Berlin. Potkal jsem tam dívku a myslel jsem, že mi říkala, že žije v Berlíně. A do Berlína bych za ní šel taky možná. I would follow her to Berlin as well. A už umí nějaké brněnské výrazy, ale bacha, je tady Brňák. No vlastně není on, že švýcarské, tak půjde. Do you know some Brno slang? Vino? Šalini? český holky. Ah! There you go. I just noticed there were mints on your table. Teď jsem si všiml, že tady jsou mentolky na stole. Do you mind if I take... My grandma used to give me these, actually. Můžu si vzít? Oh. Babička mi dávala přesně tyhle bombony. And she actually taught me a trick with them. A naučila mě s nima trik. You need one of these. Potřebujete tuhle mentolku. And you need a piece of string. A potřebujete provázek. Have you got a piece of string somewhere? Máme tady nějaký provázek. String on... No, that's not the word. No. To fungovat nebude. Že bys si to vytahal? No, definitely not. No. Určitě ne. Je výbava moderátora před. Yeah, you know. You know what? That might actually work. Yeah. To by mohlo fungovat. Hey. Dental floss. Yeah. Zubní nit. So one of these. Že mentolka. And some dental floss. A zubní nit. Watch. That's not the trick. To není ten trik. Jo. Jo.
Want that? Ne, děkuju. No, kids, don't do that at home. Děti, neskoušejte to doma. James Moore.